Tak zápas nebyl jednoduchý, do poslední minuty jsme museli bojovat o vítězství. Vršovice se představili jako nepříjemný manšaft a myslím si, že si vytvářeli hodně standardek za celý zápas, měli spoustu centrů před naší bránu. Myslím si, že naše obrana čtyřice čele s brankářem Malíkem fungovala na jedničku a v podstatě jsme domácí nepustili do jedný nebo možná do jedné nebo do dvou šancí maximálně. Jinak góla jsme nakonec dali v poslední minutě prvního poločasu. Mohli jsme to tam ještě rozhodnout na 2-0. Nestalo se. Myslím, že jsme rádi za 1-0 a máme 76 bodů, což máme víc, jak naše Ačko, který postupovalo jednou z přeboru do divize, takže jsme přeskočili jako Bčko. Tak zápas bych zhodnotil tak, že jsme hráli první proti desátýmu a věděli jsme, že to bude těžký. Vršovice jsou nepříjemný, důrazný a mají tady malý hřiště, na kterém se moc nedá hrát fotbal. Těžký to bylo, nepočítali jsme, že se do toho ještě vsunou nějaký jiný vlivy, se kterými jsme nepočítali. Tím bych taky chtěl pozvat všechny, kteří se na tom podíleli v neděli na Motorlet. Máme tam 105. narozeniny, tak to tam může všichni společně zapít. Takže takhle bych zhodnotil zápas. Tak asi myslím, že vyrovnaný utkání, že by tomu i slušela plichta, ale tak byli o gol lepší. Zkrátka my jsme tam nedotáhli 2-3 šance druhý půli, kdy jsme tam měli, si myslím, z toho minimálně jeden gol dát. Tak bylo to vyrovnané utkání, bohužel proti Motorletu se ukázalo, jak tým musí být produktivní. My jsme měli 3 tutovky, bohužel žádnou jsme nedali a Motorlet jednu dal, takže zaslouženě vyhráli. Triumf přeboru, já si myslím, že jako hlavně pro ty mladé kluky je to nějaké pozbuzení do další fotbalové kariéry. Myslím si, že tady si aspoň dokázali, že můžou vyhrávat a že se jim zvedne sebevědomí a hlavně, aby se jim to sebevědomí přeneslo do vyšší soutěže, který hraje naše Ačko a doufám, že naše Ačko taky se jednou probojuje vejš než hraje divizi, takže jako doufám, že ty hráči prostě tyhle ty zkušenosti, co nabídou v tyhle tým přeboru, takže dokážou časem zúročit a i už ve vyšších soutěžích. Pro mě to znamená hodně, protože jsem v Motorletu od 6 let, nikdy jsem nehrál jinde a znamená to pro mě hodně, protože vyhrát roční soutěž je něco jiného, než vyhrát nějaký turnaj nebo něco takového, takže to hodnotím jako jeden z největších úspěchů zatím v mojí kariéře. My se nám povedlo, že jsme nehráli letos o záchranu proti Loňsku, takže si myslím, že motivace s prvním hrát a rozhodnout bylo by takový zajímavý, no. A myslím si, že jsme odehráli dobrý utkání. Tak motivace tam určitě jako proběhla, ale nám téměř o nic nešlo, takže jsme mohli jenom ukázat, že na ten tým máme a že můžeme být kvalitním soupeřem a to jsme, myslím, předvedli. Já jsem to začal věřit až tak 3 minuty před koncem zápasu dneska, že prostě, když jsem to viděl, ten průběh, že není jednoduchý, tak jako nikdy nevíte, jak ten zápas může dopadnout, ale myslím si, že už v průběhu jara jsme nějak jako začali uvažovat možná o tím, že bychom to taky mohli vyhrát. Když třeba Radice jsme neporazili, hold, Třeboradice jsou silný manšaft, já můžu pogratulovat jenom Třeboradici k druhému místu, protože si to druhé místo opravdu zaslouží. Jo, takže to je to tak asi všechno. Myslím si, že jsme začali věřit, že můžeme vyhrát Přebor po té první polovině, kdy jsme zvládli, stejně jako teď na jaře, jsme zvládli těch 11 zápasů bez prohry, tak jsme si dokázali, že můžeme hrát s každým a od té doby jsem začal věřit, že fakt můžeme ten Přebor vyhrát, i když nám spousta lidí nevěřilo, mysleli si, že jsme mladí, že si to nepohlídáme, ale my fotbalovostí jsme to dokázali. Poklidnou, ale je pravda, že jsme skončili uprostřed tabulky, takže je to dobrý, ale samozřejmě chtěli bychom hrát nahoře, ale furt ještě tam něco nám k tomu chybí, no. Ale tak doufejme, že příští rok to bude lepší, no. Tak určitě, tak po podzimu jsme se trošku báli, protože nám pár lidí ochrnělo a bylo to náročné, každopádně jsme se z toho zvedli a zakončili jsme sezónu, myslím, kvalitně, hráli jsme dobře a 8. místo je pro nás vlastně celkem výhra. Tak soupeře jsme zaskočili tím způsobem hry, jak jsme hráli celý
celou tu soutěž. Myslím si, že ty hráči se nebáli hrát fotbal a nebáli se něco pokazit a myslím si, že v tu chvíli aj prostě dokázali své fotbalové umění, ten tréninkový proces celý převíst do těch mistrovských utkání, takže v podstatě si to myslím, že za to Bčko nastupovalo v podstatě takový jako, já bych to neřekl, že to je naše Bčko, ale je to takový jako další Ačko spíš naše, který nastupovali v Přeboru. Myslím si, že nejvíc jsme všechny zaskočili naší fotbalovostí, pohybem a následně taky, když už jsme měli takhle dobře nakročeno, tak jen entuziasmem, že jsme všichni chtěli vyhrát a šli jsme si zatím. Někdo to bral za to, že se někomu posmíváme, nebo tak, vůbec to tak nebylo, bylo to jenom entuziasmus a čistě, že jsme chtěli vyhrát každý zápas a z každého gólu jsme měli radost. No, tak to ukáže až příští sezóna, jak se obejdeme bez Honzy. Samozřejmě je to veliká persona tady ve Vršovicích a odkopal tady hrozně moc a i ta zkušenost asi bude chybět, ale doufejme, že ho nahradí zase kluci, který se tady to, je Karel Protivínský, který už je tady chvíli a to, tak Martin Minařík, tak doufejme, že ty kluci to za něj vezmou a potáhnou ten mančaft. No. Já si myslím, že vlastně nějak budeme muset nahradit a nezbývá nám, než hrát furt to samý, no, zkusit se bez něj poradit, tak tenhle rok už tolik gólů nedal, takže věřím, že nějaký střel se za něj najdem. Myslím si, že pokud Ačko nehraje vyšší soutěž, než jako to by musel hrát opravdu někde vejš, aby my jsme jako Bčko postoupili, jinak by jsme to asi hráčsky těžko zvládali. Jo, takže myslím, že to momentálně ten Přebor je pro nás asi to top momentálně. Nesrali! A díky jsme se nesrali! Tak to večer zabijem!